No to jo, opak byl právě akce třeba v kotvě, kterou jste měli. A tam tady byl docela problém s policií. Že se to odvívalo X. x. <laughs> to bylo no. obrovské A to pro mě nejlepší akce, co jsme udělali, protože mm. bylo mě už větší. Uh, jako nic víc drzejšího, než udělat takovouhle párty uprostřed Prahy, už si asi nedovolíme. A uh, to bylo dokonalý. No. Tam bylo kotvé železobeton, což je nejvíc vodivý materiál zvukový. A my jsme dělali nějakou zvukovou zkoušku jako předtím pár dní, ale takovou jako hodně mírnou, nebo bychom se věděli, co se děje, co rezonuje v tom prostoru, co se tam bude dít s těma věcma. No a pak, když jsme tam přivezli všechno, postavili a pustili jsme to, tak já jsem takhle vyšel z těch garáží a jdu, a jdu směrem dlouhý a úplně mi pod nohama, no má, já jsem cítil pod nohama, jak mi tepe něco. A tam, že jo, když okolo policajtu zamáváš jim, tam jsou tam, tam cídlej, že jo. Zlušel jsem až do dlouhý klokálu a no máme dunila pod nohama zem. Říkám, <laughs> tak dobrý kluci, tak to máme dneska rychlý, to máme tak do 22.03 a pak mm, to můžeme zabalit. Někdo Ale ty no má jsme to dali do pěti do rána protože prostě jsme měli na všechno povolení a komunikovali jsme. Já jsem teda nebyla ani jednou venku, ale máme jsem produkční tým, řekl bych, že už velmi dobře vyškolený a přijeli policajti, přijela celá zásahovka, že oni udělali divadlo, z toho má přijeli v těch autech, přijeli třeba šest zásahových aut, z toho vyskákali, prostě ty tam koukají, ty lidi na ně koukají, že jako trochu zbytečný asi, hmm. tak se asi jako uklidnili. A produkční na vysílačice zvukaře, slumbasy, zvukař slumí basy, celý se to na chvilku slumí, ukážu mu všechny papíry, na všechno máme povolení, úplně na všechno prostě, takže k tomu jako nemůžu nic říct. Hmm. Až na ten hluk, to je jako jediný, změří si hluk, řeknou, hraje to moc nahlas, ještě jednou, dvakrát a, a my vám to vypneme. No, to, takhle natahuješ, jo, je pět. <laughs> konec, konec akce. A, jo. jo, jo. jo, jo. Tak oni přijeli, i když to byla ohlášená akce, asi na ten hluk. No mys to... si, že kdyby to teda chtěli zrušit, tak bude problém s tolika lidma, tak možná proto tam posadili. Jo, posahov, tam, tam je no. asi bude víc faktorů, ale, ale no má, jsme to přežili a byl to skvělý zážitek. Lidi proto... neradí, mají tak zrušenou párty. Jo, jasně, <laughs> ale to byl teda fakt zážitek, protože tam, tam zase lidi stále v frontu, prostě okolo celý kotvěž k tak to tam taky nebylo předprojené na tu akci a, prostě se byl na, na, na rave uprostřed Prahy, víš co? Mm. To bylo top, tam jsme fakt i dobře udělali světla, tam nějaký půlkruh, že jo? To, je ta, to je ta točna nákladní, nevím, jestli jste to někdy viděli, jak to vypadá. Mm. Třeba jako půlkruhová stage, kde tam byly prostě lidi, to super.